Stojíme na místě ve Vítkově, kde končí vodovod. Lidé v Horním Vítkově už léta volají po pokračování. V souvislosti s děním kolem Turova se realizace vodovodu v Horním Vítkově přiblížila. Jsem velmi rád, že vlastně věc, která byla předtím z finančních důvodů nemyslitelná, se nyní opravdu realizovat bude. Ale pozor, bude to trvat ještě léta. Normálně by byl postup takový, protože není dostatek jako přívod vody vůbec, že by se nejdřív musel zrealizovat přivaděč, který z SVSK bude do roku 25, možná do roku 26 a pak, se by, pak by se teprve mohl budovat vodovod v Horní Vítkově. Nám se podařilo vyjednat, přímo jako s ministerstvem, že bude možné začít budovat vodovod současně nebo i dříve, než se bude budovat ten přivaděč. To znamená, že vodovod bude, pokud všechno dobře půjde, to zdůraznuju, v roce 2024. Podařilo se se tu věc, že budeme moci žádat, přestože máme ten dar Šturova, i o české dotační peníze, protože samotný ten polský dar by nestačil, takže na tu naši část, takže když získáme tu dotaci české části, tak takzvaný vlastní podíl bude pak doplacen z toho polského daru. Jak už zaznělo, aby vodovodem mohla téct voda, je potřeba vybudovat přivaděč. Pane tajemníku, jak je to tady se stavbou přivaděčů? Nejde jenom o přivaděč, jde o celou, celý systém stave, protože ta vodárenská soustava SVSky funguje v celku, takže nejprve je potřeba skapacitnit vodojem na svatém Jánu o jednu komoru asi 650 kubíků. Potom se zásadně nová stavba bude dělat přivaděč z pekařky do hrádku, plus ještě jedno propojení velkých vodovodních řadů v Machníně. A to by mělo být tedy připraveno tuto, tyto stavby velké, dělá jako investor SVSK a měly by být hotové, jak říkal pan starosta, asi do roku 26. Ale je možné už začít stavět samotný vodovod v Horním Vítkově, který po té dostavbě přivaděčů bude moct být uveden do provozu. Ta část, to znamená vodovod ve výdkově, který má zajišťovat investorské město, je připravena kompletně, to znamená, že má vydané stavební povolení, to znamená, že jsme ve fázi, kdy se bude moct začít soutěžit případný dodavatel. A musím poznamenat, pokud skutečně se nějaké realizační firmy přihlásí, to je podmínka k tomu, aby se mohlo v příštím roce začít s tou stavbou.